Ještě úplně, když už si tady beru do úst Johna Daltona, tak ještě jeden příběh, o kterém už jsem asi mluvil, mně se hrozně líbí tady tento příběh. John Dalton byl také první daltonista, daltonik, tedy první člověk, který u sebe indikoval barvoslepost. On si všimnul, že on a jeho bratr vnímají barevnost jinak než všichni ostatní. Jo? Nevím, jakým způsobem přesně si toho všiml, ale prostě všiml si toho. A správně usoudil, že problém bude u něho a u jeho bratra a nikoliv u všech ostatních. To není samozřejmá hypotéza, jo? To jsme svědky neustále případu, které vnímají tenhle problém úplně obráceným způsobem. A vytvořil také teorii, proč by tomu tak mělo být. John Dalton dospěl k tomu, že to bude tím, že sklivec, to je takový ten hlen, který máte mezi čočkou a sítnicí, jo? Já jsem to nikdy neviděl u svého oka, ale tak nějak si to představuju. Takže ten jeho sklivec je naplněn něčím modrým, je modře zakalen a tudíž on nevidí všechny barvy. Tohle to byla jeho hypotéza, ale jeho současník, taky docela chytrý chlap, Thomas Young, přišel s jinou hypotézou, s takzvanou trichromatickou hypotézou, kde říkal, ne, na té sítnici jsou různé typy receptorů a Daltonovi prostě jeden z těch receptorů chybí. Konec, jo? Tak se dlouho hádali, Dalton to chtěl vyřešit experimentálně, akorát, že mu bylo líto jeho oka. A já nevím, proč teda nepoužil oko svého bratra. Nicméně, to, co místo toho udělal, že si vymínil, aby po jeho smrti bylo oko výmuto a jeho sklivec prohlédnut. To je on, prosím pěkně. Toto je sklivec Johna Daltona, který se zachoval do dnešních dnů. Jo, po Newtonovi máme nějaký pomník, ale po Daltonovi máme jeho sklivec. To je cennější. A ukázalo se, že je úplně čirý, takže neměl pravdu, což ho nepotěšilo asi. A že patřil skutečně mezi tenhle ten nejčastější typ barvoslepců, kterým chybí tahleta prostřední barvička. Jo? Toto je spektrum, závislost absorbance jednotlivých barviček, které jsou na receptorech na vlnové délce, tak mu chyběla ta prostřední. Má to tady tenhle ten odborný název. Prostě byl to další z mnoha Daltonových omylů.